kdo jste tady nebyli na pódiu, tak abyste věděli, jak to tady chodí. Každý účinkující tady má takovou časovanou bombu a odpočítává se směrem zpátky ten čas. A když se to dopočítá, tak vůbec nevíme, co se stane. A to už musím být pryč právě. Někdo se mě ptal, jestli na tohle odpolední pokračování je nutný, aby měl tu předchozí přednášku, co jsme měli dopoledne, tak není to nutný. Jsem říkala, pokud se já sama v tom nestratím, tak vy taky se snad nestratíte úplně. Budeme teda, už teda pokročím trochu kousíček dál od toho motivačního povídání, přímluvné modlitbě za města, za náš národ, za naše církve, prostě k trošku praktičtějším aspektům. Jsem dopoledne zmiňovala, že je to pro mě přímluvná modlitba taková nějaká orba. Tak jak říká prorok Jeremiáš, nesejte do trní, zorejte úhor. A tenhle citát se mi vždycky vybaví, když jde o evangelizaci, o souvislost přímluvné modlitby a evangelizace. Včera při tom koncertu se jste slyšeli, říkal ten frontman skupiny Rent Collective, že už modlitba chvály samozřejmě odtláčí nějak tu temnotu, protože zve Boží přítomnost mezi nás a pochopitelně, kde je světlo, tak končí každá tma. A modlitba chvály, vůbec naše osobní posvěcování se, každá modlitba má tuhle sílu, že nějak vítězí Boží království v malém, ve velkém, jakkoliv. Přímluvná modlitba je přímo takový nástroj k tomu, abychom Boží přítomnost svolávali do našeho středu, ale má ještě jeden zvláštní aspekt a o tom teďko odpoledne budu taky snad chvilku mluvit, a to je možnost zástupného pokání za viny minulosti, za viny našich předků. Já bych se chtěla odrazit od textu z proroka Daniela, protože to je jedna veliká, krásná přímluva právě za město, abychom se trošičku inspirovali. Je tam několik prvků, které právě můžeme trošičku se s tím ilustrovat, to, co bych chtěla sdělit. A to přečtu možná až za chvilku. Je to 9. kapitola Daniela, kdo by si to chtěl už najít a založit. Nejdřív, jak jsem se k tomu nějak dostala. Ten Daniel mě inspiroval vždycky tím, že je tam nádherná ta jeho identifikace s národem. Že on se nemodlí jako takový ten borec, on, který zná Boha za ty neznabohy tady nebo za ty bloudící, ale že se modlí v množném čísle. Bože, my a naši otcové jsme zřešili, neposlouchali jsme tvé příkazy a tak dál, jo. Ale ne pro naše spravedlivé skutky tě prosíme, ale pro tvé velké slitování. Přijď a vyslyš a žehnej tomuto městu. Budeme si to potom podrobněji nějak probírat. Je tam nádherná ta identifikace s tím národem, který nějak bloudí. Můžeme říct s těmi bloudícími. Ale říkám právě ne v tom postoji, že já jsem ten, který nebloudím a modlím se za ty bloudící. Ještě to potom později potrhnu, protože je to hrozně důležité, jak jsme si dopoledne říkali, ten princip nějakého pokorného přístupu, bez kterého ta naše modlitba smrdí. Jednoduše smrdí, jak ta Kainova oběť, která se tam plazí při zemi. A proč mi ale poslední několik let mě hodně leží na srdci to, abychom se mobilizovali jako přímluvci za náš národ právě ve věcech naší bolavé historie. Já vím, že vůbec nejsem první, koho tohle napadlo. Už dávno, už možná od totality, možná i za totality, tady byly společenství různých křesťanů, někdy mezidenominační, který dělali různý třeba i smírčí bohoslužby, kající bohoslužby na místech postižených nějakým historickým zlem. Ale mě dokonce už v knížce, kterou jsem psala před čtvrtstoletím, to Vězení s klíčem uvnitř, o usmíření, tak v té druhé části, kde je tam o usmíření mezi církvemi, mezi národy, tak tam dokonce zmiňuji některé iniciativy, které mě inspirovaly ne na straně ani katolíků, ale spíš některých evangelikálních církví nebo jiných, kteří tenkrát dělali například pochody po stopách křižáků.
a modlili, odprošovali Boha, když byli výročí křížových výprav, odprošovali za všechny hříchy, které seděli po cestě a které byly prostě nějak k pohoršení. Kde bohužel do dneška, jo, víte, že muslimové mají, i židé mají obrovskou averzi na kříž. To nemusí být jenom démon, někdo na nich sedí, ale protože prostě to bylo symbol násilí, jako v tom. Tak jako my zase máme naopak samozřejmě svoje averze, ale byl to pro ně symbol násilí, když tam přišli ty, kteří měli ten štít prostě na svých, já nevím, štítech nebo mečích a bylo tam, následovalo krve pro lidi. Já nejsem dobrý historik, takže nebudu se rýt do nějakých detailů těch historických věcí, ale jsou místa velice bojlavá v naší historii, která můžou způsobovat, zvlášť když jsou tam přítomné viny našich předků, ať už národních nebo církevních, které můžou působit jako takový repelent na Boží milost. A vysvětlím, proč si to myslím nějak. My jsme před nějakými 2 lety měli v katolické charismatické obnově evropské takovou jednu malou konferenci, početně velmi malou, bylo tam asi 30 lidí, ale z různých národů východní Evropy. Sešli jsme se v Budapešti a byla to konference usmíření ve východní Evropě, takhle jsme to nějak nazvali. Mysleli jsme si původně, že přijede víc lidí, přijeli takový trosky Izraele, ale bylo zajímavé to zastoupení, že byli to třeba 1, 2 z každého národa, ale bylo jsme tam hodně ze široka pro zastoupení. I někdo přijel z Rakouska, protože je zajímají ty středoevropské dějiny tím, že jsme byli spojeni jednu dobu. A měli jsme tam nějaké podobné přednášky trošičku jako tady a potom i modlitby společní. A při jedné z těch modliteb, já jsem to zmiňovala loni na naší konferenci v Brně na těch charismatických, při jedné z těch modliteb, ačkoliv já nejsem teda žádný moc jako prorok nebo už vůbec ne mystik, že bych mývala nějaké vidění nebo tak, jsem trošku přízemnější typ, a tak najednou přede mnou byl takový obraz, který se mnou byl snad 30 minut, než jsem si troufla ho říct nahlas. A bylo to hromady kostí. Bo hromady mrtvol. Všude po východní Evropě. A potom později jsem to viděla jako kdyby na mapu Evropy, všude v té Evropě. Menší, větší, byly tam kosti dětí, dospělých. A hlavou mi šel pořád jako kdyby takový refrén. A nikdo se za ně nemodlil, nikdo je neodevzdal Bohu, nikdo nad nimi neplakal. A až mě doteď, když to vzpomenu, mám musí kůži z toho, protože je to živý, jako kdyby se to včera bylo. A potom, když jsem to řekla nahlas, tak se najednou lidi přidávali, že měli podobné dojmy nebo nějaký boží slovo, který potvrzovalo tady ten dojem. Tak jsme potom se nějak modlili za tu nějakou tíhu, za toho ducha smrti nad východní Evropou, zvlášť potom za následky komunismu tady a různých válek a nakonec vůbec i ty, miliony potracených dětí a všechno, co prostě s tím nějak souvislí. Za války 2 strašidelné, které tady byly. A pak po té modlitbě ještě nějaká svědectví přicházela lidí, kteří najednou se jim něco vybavilo. Byla tam jedna paní, myslím, že z Litvy, myslím, že Litva, která říkala, my u nás máme koncentrační tábor, který je dneska zarostlý prostě trním, kopřivama. Není tam ani světská pamětní deska na tož prostě, že by tam někdy někdo měl nějaký modlitby. A v tom koncentračním táboře tam byly lidi z celé východní Evropy. Češi, Poláci, Rómové, Rusové, všechno možné tam bylo prostě navezený. Takhle nikdy tam nebyla nic, prostě je to dneska takové prostě země nikoho. Později jsem doma náhodou odevřela televizi, no a byl tam zase nějaký dokument někde ze Sibiře, kde prostě nějaký traktorista měl za úkol skopat někde tam převorat nějaký území, nebo tam mělo se něco stavět, nebo něco, bagr tam měl něco. A tam bylo, on tam kopnul párkrát a tam prostě hromady kostí, lidský chlebek všude, že slezl z toho a prostě utekl, řekl, že tady nebude pracovat. Bylo to místo některých z těch gulagů. Pak jsem jela na veletrh do Frankfurtu, protože pracuji v nakladatelství, tak jako pracovně na knižní veletrh. A tam jdu kolem ruského stánku a tam mají snad 10 svazkový tlustý prostě takovou encyklopedii ruských gulagů. Encyklopedii, rozumíte? Na každé stránce prostě fotografie, čísla, šílení prostě, co toho je. A teď nedávno to už na to kreslení prostě, no ještě po té naší konferenci, kde jsme odvírali tohle téma v loni, teda v létě,
tak se mi dostala do knížky, do ruky knížka jednoho našeho autora. Zase není to profesí historik, když se velmi dlouho už zajímá historii, není to ani křesťan, ale dává nám, jako kdyby mi dokreslil ten obrázek, který já jsem viděla a nevěděla jsem úplně tomu hlavu a patu. Jmenuje se Jiří Padevět, je to dneska šéfredaktor nebo ředitel, myslím, nakladatelství Akademia. A už dostal nějaké ocenění za knihu Průvodce protektorátní Prahou, kde ty různé prostě násilnosti, co se děli a různý způsob propojuje s těmi místy v Praze. Později napsal krvavé finále o konci druhé světové války, o pražském povstání, ale i povstání potlačených v různých koutech země. Pak napsal ještě knihu Krvavé léto o těch měsících, které právě po konci druhé světové války následovaly a které jsou plný různých masakrů, kde už bohužel ale jsme viníky i my, naše obyvatelstvo dost často a samozřejmě později odsu Němců někde velmi brutální a nerozlišující vůbec, jako kdo za něco mohl a kdo ne. A to už zase víme, co to jsou jeho sudety a jistý prostě prokletí na těmito územími. A teď si čtu knížku rozhovoru s ním, který se jmenuje Pod tíhou historie. To útlá knížka poměrně. A popisuje svůj život a totalita a všechno, jak se dostal týhle práci. A v té druhé části jenom vlastně ochutnávky jsou z těch tlustospisů, které jsou tak krvavý finále, krvavé léto, kde je to plný dokumentů. Kolik prostě masový hrob v Tachově, někde masový hrob tady, tady nějaký masakr, tady prostě se našlo mezi těma kosma spoustu dětských koncert a tak dál, takhle to tam jede. Tady pochody smrti prostě po Šumavě, kde tam vláčeli 700 vězňů a nechali je tam skapat, protože měli za úkol, že aby je tam vláčeli tak dlouho, až prostě umřou, nebo už to nemohli vidět, už je postřídali někde. A takhle to jede. Já si říkám, ty bláho, to nám ale nikdo neřekl. Já jsem chodila teda do školy za totality na všechny stupně školy. Později pak už se tu teologii třeba na to tam nikdo, on není moc ani vůle zpracovávat pořádně třeba to období, který už se týká víc nás, kde nejsme obětmi. On tam říká, že když chtěl pustit do archivu, co se týkalo období války, protektorátu, kde my jsme jako trpěli, tak to nebyl problém. Ale když chtěl začít zkoumat to období právě po válce, kdy jsme si začali různě vyřizovat účty živelně a nebo nejenom živelně, nebo na to teďko zpracovává další publikaci po 50. letech, tak to je docela jako, to je problém. Tady nic nemáme, nebudeme mít. A prostě. Nemluvím o tom, že kolik se záznamu já z STB třeba se zlikvidovalo už jako po převratu, a radši ho nemá by. Tak jenom to říkám proto, že jako kdyby celý ty dva roky, tři už to se mnou je tady to téma nějak živý a já úplně vlastně nevím, co s tím. Loni jsem cítila, že to máme otevřít právě na naší konferenci během 4 dnů programu, že bylo to jenom hodinová přednáška. Pozvala jsem jednoho kamaráda ze Slovenska, kterýho bych doporučovala, ať taky pozvete někdy buď na United Festival nebo na podobnou konferenci jako je tahle. Jmenuje se Pavol Strežo, je to laik, katolický misionář, má 3 děti, takový chlapík. Žádný velký teolog prostě, ale spíš praktika, člověk milující Boha, taky má takovou hezkou pokoru v srdci, pro kterou právě ráda poslouchám jeho projev, protože to není takový ten hrdina, který to tady teda duchovně vyčistí, nebo tak, ale byl vedený Pánem Bohem k tomu, že na Slovensku začal dělat takzvané smírčí iniciativy, hlavně co se týče násilného odsunu Židů do koncentračních táborů, kde bohužel na rozdíl od nás se často na tom podílelo i místní obyvatelstvo, my slovenský gardisti. Byl k tomu veden, tak zvláštně to nebudu říkat za něj, za prvý je to nahraný, to jeho svědectví, dokonce šlo párkrát už v televizi Noé, ta nahrávka existuje, za druhý můžete ho tady někdy pozvat a vám ho převyprávěl, je to lepší, než bych se pokoušela já tak klopotně. Ale v každém případě začalo to tím, že v Dolním Kubíně, odkud on je, zjistil podle mapy obce města, když se starosta vyhlásil, že se musí něco dělat s tím, že je strašně násilí na náměstí, že kolem těch putyk tam a tak dál, že nevědí si s tím rady, posilujou policejní hlídky a všechno a nic nepomáhá. A tak se začali jako i křesťani trošičku jako tím zavím modlit se za to. A on byl vedený k tomu, aby se podíval na mapu toho náměstí a zjistil všechny ty problematické domy, ať už je tam i dneska bordel, nebo putyka, kde pořád se rvou lidi prostě do krve a tak dále. Všechny, 100%, byly domy právě zabavený Židům, kde vlastně se děly velké násilnosti už při tom, že se rabovali jejich majetek, je tam mlátili právě i ty Slováci.
A on to doslova takhle vyjádřil, jako kdyby ten duch násilí, který ho tam tenkrát jakoby pustili a tím na zlávě, tam zůstal na těch místech a dál teďko ovlivňuje lidi, kteří fyzicky s tím neměli nic společného už. Někdy ani nejsou to třeba potomci těch lidí. A když on se rozhodl a šel prostě za představiteli města, to byl neznaboh, šel za katolickým knězem, za evangelickým, největší problém s katolíkem byl, aby se to chtěl, že za představitelku židovský obce, co tam byl. A dali dohromady a udělali smírčí, takovou triznu prostě, tající Bohu za to, co se stalo. Říkal, nejdřív nechtěla ta představitelka židovský obce se vůbec účastnit, ale když pak viděla ty upřímné modlitby, co se tam děli, jenom že bude pozorovat, že tam bude, ale nebude nic říkat, nic se modlit. Tak potom se celzama v očích přišla za nima dopředu a přidala se k těm modlitbám. A potom vykládal o tom, jaký průlom nastal do několika měsíců. Jak mezi křesťany tam, tak prostě co se týkalo opravdu toho viditelného, měřitelného prostě násilí v té oblasti, že ten starosta dneska mu v podstatě jde na ruku, kdyby pán Stržo chtěl cokoliv dalšího, takže protože evidentně se tam vyřešilo veliká část problému. Já to teď neříkám, protože jsem zastánce nějakého hnutí víry nebo prosperity, že se máme modlit pro to, abychom měli prosperitu, blahopožehnání. On mluvil i o tom, jak se tam vrátili pracovní místa velkým a tak dál. Opravdu se tam, průlom tam byl veliký, i po té materiální stránce. Na druhou stranu, my jako křesťané nějak, pokud se Duch Svatý dotknul našeho srdce, tak nám nemůže být lhostejný to naše okolí. Prostě my nemůžeme říct Pánu Bohu, jednou jsem strážce svého bratra. To mě potom, my jsme tam nic takového nedělali, já jsem prosím vás narozená 64, co já s tím? Co já s nějakýma křižáky, co já s Bílou horou, co já prostě, jo, co já tady s totalitou, naše rodina trpěla za totality, tato byl šikanovaný prostě v práci, co já s tím? Jenomže já jsem příslušník tohoto národa, já jsem příslušník své církve, která se třeba dopouštěla nějakých nepravostí vůči jiným církvím. A mně to nemůže být jedno. Z toho principu, jak se modlí ten prorok Daniel, z principu té identifikace, mně to nemůže být lhostejný. Jestli jsem opravdu učedník Kristův. Proto tam říká Hospodinu toho Zachariáše, já vyleju na ně svého ducha prozeb, pokorných prozeb osmilování. Jestli vzýváme Ducha Svatého, tak on přijde i s tím duchem pokorných prozeb osmilování, abychom mohli být nástrojem toho, že se tady vzývá Boží milosrdenství do vší té bídy, do vší té nevinně prolité krve, do všeho toho bezpráví, co se tady dělo před námi. Já ještě se vrátím k té konferenci v Maďarsku, jak jsem se od toho utekla nějakými asociacemi. Když jsem říkala, skončila ta modlitba, jedna ta paní vyznávala o tom koncentračním táboře tam na východní Evropě, tak byl tam jeden kněz, historik, biblista, který se hodně dlouho zabývá už tady těmi smířením mezi církvemi, mesiánskými židy a tak vůbec těmi ranami historie mezi církvemi. A on říkal, přečetl tam z proroka jeden takový výrok, kterým si ho jdeme dohromady, kde to tam přesně je, Izaiáš 25:7. Tam je to, že Hospodin, že ten závoj halí prostě ty pro národy a že Hospodin sejme tu přikrývku, která halí národy. Já se to říkám trošku zhuštěně, tam jsou asi tři ty veršíky. A on říkal, tady to místo, kde Hospodin sejme tu přikrývku, která halí pro národy, že v originále je slovo pohřební rubáš. Pohřební rubáš. Že to není jenom jako nějaká, my bychom řekli česky deka, která tady visí nad náma, jo. Pohřební rubáš, zase se mi to propojilo s takovou nějakou, s tím obrazem těch hromad kostí a mrtvol a nevinně prolité krve. A tohle je něco, co právě proto potřebujeme toho ducha prozeb osmilování, aby Hospodin mohl odejmout tuhle přikrývku. A nebo, tak jak pokračuje ten Zachariáš v 13. kapitole, hned v prvním verši, že Hospodin dá vytrysknout pramen nově. Dá vytrysknout pramen, očistý pramen, který obmije všechno. Co mi vybavujou mozaiky, které jsou různě v Římě, v těch středověkých bazilikách, kde je třeba kříž,
někdy kříž posázený drahokamy a spod paty toho kříže, někdy je tam beránek na trůnu, ten beránek obětovaný z Apokalypsy, a spod paty toho kříže tryská ten pramen. Je to vlastně takový symbol toho proroctví proroka Ezechiele, jak spod toho chrámu, což je Kristovo tělo, že jo? Spod toho chrámu vytryskne ta voda, která po jejich pobřezích těch proudů vod bude růst to ovoce 12krát za rok a tak dál. První má tu sílu očistnou, ale potom i tu sílu té vody živé, která plodí nový život. A tohle všechno se může dít, když nejdřív to předchází ty prosby od smilování. Proto tak vnímám, že ta přímluvná modlitba jednak vzývá tu boží přítomnost mezi nás a požehnání a všechno dobro, co lidé potřebují a co nemůžeme jim zařídit jinak, než tím, že prosíme Boha. Ale předcházet tomu musí ta orba. Ta orba, a to je pokání. A dokonce zástupné pokání. Zástupné pokání můžeme potřebovat dokonce i v našich rodinách. Pro náš rod, kterého pocházíme. Pro něco, co, jo, proto říkám, se modlí ten prorok my a naši otcové. My a naši otcové. A prosí za nás a naše otce, za ty bratry. Vrátím se k tomu. Přečtu toho Daniela pořádně. Je to 9. kapitole toho proroka. Mohla by se číst celá, přečtu jenom takový jeden úryvek. Nyní tedy, Bože náš, slyš modlitbu svého služebníka a jeho prosby o smilování a rozjasni tvář nad svou spustošenou svatyní. Kvůli sobě, panovníku, nakloň můj Bože své ucho a slyš. Otevři své oči a vys, jak jsme spustošeni my i město, které se nazývá tvým jménem, se modlí za Jeruzalem. Vždyť ne pro své spravedlivé činy ti předkládáme své prosby o smilování, ale pro tvé velké slitování. Panovníku, slyš. Panovníku, odpusť. Panovníku, pozoruj a jednej. Neprodlévej. Kvůli sobě, můj Bože, vždyť tvé město i tvůj lid se nazývá tvým jménem. Tam jenom z toho vytáhnu pár takových momentů, které mi přijdou velice důležitý zase pro tu sílu přímluvné modlitby. Ten první už jsem zmiňovala, jen ho potrhnu. To je ta identifikace. On to je vlastně i princip toho, jak jsme byli spaseni Ježíšem Kristem, že se identifikoval s námi, říká doslova v listě, abych to nepopletla, myslím, že Kolosanům, že on se stal pro nás hříchem. On se identifikoval s námi. Není to, že prostě někde, já nevím, na nějaký pomyslný váhy, on vložil tu milost a na druhé straně váhy náš hřích, aby se to převážilo. On se spojil s námi, s naším lidstvím vlastně i v tom hříchu. Proto taky to utrpení v Getsemanech, to asi nebyl jenom čistě lidský strach z toho těžkého, co má přijít, ale prostě jako kdyby ten hřích celého světa jako obrácená pyramida spočinula prostě na jeho zádech nebo dokonce na jeho srdci. A má tu drtivou prostě sílu. On to přijímá na sebe a vlastně tou dobrovolnou obětí, dobrovolnou tohle úplně proměňuje. Identifikace s námi, to je to, co nás spasilo. Identifikace v lásce, která vlastně nekončí tím momentem ukřižování, která pokračuje, proto Ježíš může říkat, cokoliv jste učinili jednomu z mých nejmenších mě jste učinili. Ta identifikace hluboká, to je podstata našeho spasení. A tady vlastně něco takového nás také učí ten prorok. Identifikovat se s těmi, za které se modlíme. Můžeme říct jemnějším slovem, možná solidarizovat. Protože proto taky má větší sílu modlitba, když se třeba modlí někdo za svou rodinu a vyznává hříchy za svoje předky, tak to má velkou sílu, protože on patří do té rodiny. On právě se s nima identifikuje. Nebo když někdo jako představitel některé církve, sboru vyznává třeba to, co se tam dělo neblahýho, i kdyby to bylo v předchozí generaci, tak to má taky jinou autoritu. Ale teď nechci mluvit o těchto detailech, jak kdy má ta modlitba společná třeba jinou sílu nebo autoritu, ale tenhle princip, že se nemáme modlit za ty darebáky, za ty, kdo tady něco nosili, z pocitu nebo z postoje těch spravedlivých,
Ale Pane, hřešili jsme, neposlouchali jsme tvé příkazy, proto nás postihlo tohle zlo. A ty jediný jsi spravedlivý. Takhle se modlí ten prorok a proto vzývá Boží milosrdenství. To je docela důležitý princip. Další takový princip je, že ta přímluvná modlitba je vlastně často skrytá a nezištná. To jsme už připomínali dopoledne. I tady vlastně on se modlí někde sám, to není prostě na nějakým, to není jako kdyby, že se dává za příklad tomu národu. Někdy to takhle může být, že dlouho člověk zůstane sám. Jsme sice slyšeli tady o té iniciativě třeba 24/7, někde se vám podaří sehnat k sobě modlitevníky, někde už se dějí různá hnutí, která združují právě jak třeba společenství lidí, nebo modlitby matek, která združují modlitevníky na nějaký úmysl a je to fajn, protože nás to podpoří a podrží nás to, ale není to absolutně nutné. Nemusíme čekat, až začneme s přímluvnou modlitbou teprve, až budeme mít někoho k sobě, nebo dokonce víc lidí k sobě, nebo až to bude mít nějakou formu a řád. Tady ten Daniel se modlí vlastně asi dlouho docela sám, než nastal nějaký průlom. Máme mnoho takových příkladů v dějinách církve. Jeden si vzpomínám třeba ze života francouzské církve, někteří znáte, někteří ne. K toho, komu říkáme farář z Arzu. To byl kněz prostě, který on, protože tam byla předtím ta francouzská revoluce, takže církev byla prostě jako v katakombách. A to bylo v jeho mládí a později tady se stal knězem, poslal jeho do Arzu, to bylo, tam se píše, že byla, nevím, 5 nebo 6 funkčních hospod, ale v kostele ani noha. Asi před 150 lety už je to, bylo povíc, takhle takováhle doba. A on tam prostě zaklekl, v tom prázdném kostele se proháněli myši, a mnoho prostě hodin, dní, týdnů, měsíců se modlil. A už za jeho života se z toho místa stalo doslova poutní místo, kde najednou tam prostě to ožilo, začali se tam lidi stahovat postupně z celé Francie, někdy i ze světa, aby vyhledávali jeho modlitbu, aby hledávali prostě duchovní rozhovor s ním, svátost smíření, jak tomu říkáme, svobodě. Je to hrozně zvláštní příběh, který začal právě takhle z obrovského mínusu. Přitom to nebyl ani nějak zvlášť nadaný kněz s odřenýma ušima, vůbec dostudoval teologii, nechtěli ho vysvětit, že měl nějaký, dneska bychom řekli, že měl nějaký čtverodys nebo něčeho, že bylo problém tenkrát, když to ještě ke všemu v latině. Ale vlastně přímluvnou modlitbou na takové poušti se stalo to, co slibuje písmo často, že na poušti vytryskne pramen vody. On to prostě vzal z věrností, tohle mi bylo svěřeno, tohle stádečko, i když je úplně zatím tvrdohlavý a úplně vedle. A neměl ani parťáka na to. A Bůh postupně, říkám, už za jeho života to bylo místo veliký obrody vlastně. Takže taková vytrvalá a skrytá služba je přímluvná modlitba. Proto se mi zdá, že je docela dobře, když ji spojujeme s tou modlitbou chvál, protože v modlitbě chvál může hrozit to, že si tam trošku přihříváme svůj exhibicionismus, nebo ty, kdo nejsme na pódiu a jsme dole, tak zase prostě takový to svý zážitkování. V modlitbě chvál je nám většinou dobře, i když nám nebylo, když tam přijdeme, tak postupně nás to hodí do pohody, nabije nás to, jak říkáme, jo? Zažijeme něco pěkného. Takže vlastně aniž to není špatně, to, co říkám. To není špatně až na to, že kdyby to bylo jenom cílem, tak je to vlastně trošku laciný. My se tam chodíme na dopovat a může z toho vzniknout i nějaká duchovní narkománie, že svůj duchovní život moc nežijeme, ale prostě tady se jdeme vždycky nabít baterky a pak zase někde živoříme. Zase přijdeme někde, když bude nějaký super koncert. Jo? Když to přímluvná modlitba tím, že člověk někdy zápasí opravdu ve skrytosti a třeba i sám a třeba ani dlouho nevidí ovoce svého počínání, tak je vlastně úplně jinak nezištná. A je dost důležitý, aby se v našem životě bylo obojí. Jinak tam něco jako zavání, se mi rozumíte. Ale co je možná nejdůležitější pro mě na tom úryvku z proroka Daniele? Žijete ještě? Přichází, jak říkávali církevní otcové, přichází polední démon. A moderní věda nám vysvětlila, že se pouze krev přestěhovala do trávicího ústrojí po obědě, ale ne, je to není až tak duchovní záležitost, ale je náročný sledovat někdy. Takže
On tam říká hrozně pěknou, to není jenom formulace, ale to je podstata síly přímluvné modlitby, kterou jsem dopoledne nestihla dopovědět, tak ji tady potrhneme. Vždyť ne pro své spravedlivé činy ti předkládáme své prosby o smilování, ale pro tvé velké slitování. A pak tam je to panovníku slyš a odpust. Jo? Ne pro své spravedlivé činy, ne pro své duchovní stvaly, ne proto, jaký jsme teď už zralí a čistí, a ne pro naše zásluhy, ale pro tvé velké slitování. A tady je jeden z úplně hlavních klíčů síly přímluvné modlitby nebo její efektivity, a to je to, že se člověk vší silou, vší vahou opírá o Boží milosrdenství. Můžeme říct o Boží lásku. Boží milosrdenství je ta tvář Boží lásky, která se setkává s lidskou nouzí, s lidskou bídou, jakoukoliv. To je jenom jeden, jako tvář té lásky, jedna odrůda. Proto mluvím víc o Božím milosrdenství, když mluvíme o tom, že vzýváme Boží lásku do těch našich prostě třeba historických vin nebo současného nějakého marazmu. Takže ne pro naše spravedlnost, ale pro tvé milosrdenství. Tohle je hrozně důležitý klíč a je to obrovská úleva pro náš duchovní život, protože i v situaci, kdy se necítíme úplně na výši, kdy se necítíme na nějaký úžasný formulace ani, jo, nebo se cítíme dokonce nějak pošpiněný, tak samozřejmě vzýváme nejdřív Boží milosrdenství pro sebe samotný, aby jsme tam nešli jak prasátka zachraňovat druhý, když sami potřebujeme zachránit. Ale v momentě, kdy jsme dovolili Pánu Ježíši Kristu, aby se utkal s naším hříchem, tak už jsme způsobili přímluvci. Není to o tom, že prostě musíme teďko někde ještě 15 let na hrachu někde a nad Biblí naučit se z paměti všechny listy apoštola Pavla a potom budeme teprve vytříbení přímluvci, abychom, rozumíte, mohli vůbec, aby náš hlas došel na ty výšiny. Není to takhle. Je hrozně důležitý tohle pochopit, jak řekla, napříč církvemi. To vypadá, že tohle je nemoc katolíků, to, že to pořád prohazují a mají pocit, že prostě za naše snahy nebo zásluhy nebo já nevím, za naši svatost bude Bůh slyšet něco. Ale já to zjišťuju v mnoha církvích, že tam může vniknout určitý zákonnictví. Dokonce tam právě, kde se snažíme o poctivý jako duchovní život, o nějaký ten růst nám jde, tak můžeme potom najednou dojít k takovému tomu pocitu, že já musím spoustu věcí, než vůbec můžu přejít před Boží tvář, nebo než to bude mít nějaký dopad. A potom se děje to, že právě s vážnými věcmi chodíme za takzvanými odborníky, ty se modli, protože tvoje modlitba, to je něco, ta naše, to už. Jakmile zjistíte, že to je takhle, že o Boží milosrdenství se můžu opřít. A ne proto, že já něco už mám za sebou, ne proto, že já jsem ten svatý člověk, ale proto, že ty, Bože, jsi svatý. A protože ty toužíš požehnat. To je v tom je taky důležitý moment, že já nepřemlouvám Boha, už jsme to říkali ráno, já nepřemlouvám Boha, aby udělal dobro, který nechce udělat. To je velmi falešná představa přímluvné modlitby. To není, že ho stahuju někde za nohu z nebe a on nechce a musíme hlasitěji a teď jak ty Bálovi proroci si zasazovat rány o štěpy, aby prostě Bůh se stoupil se svou mocí a já tam se mučit prostě a vyklečet to a vyplnit ty okýnka všechny prostě tam v tom řadě. Takhle to naštěstí není a jakýkoliv zákonnictví nám vlítne právě do těch modliteb, tak začínáme spoléhat na sebe a na své systémy. Tím nemluvím proti nějakému řádu, který nás jako lidi pozbuzuje a třeba nějaký zodpovědnosti vede. Ale kdykoliv si myslíme, že Bůh může vyslyšet až po té, co jsme se odmodlili, příslušný počet něčeho nebo tak jsme vedle. Tak zase spoléháme na svý, říkám, na svoje aktivity, ne na jeho dobrotu. A to je takový tajemství duchovního života, který párkrát v dějinách už Pán Bůh někomu i tak nějak ukázal, podtrhl jeden takový mnich východní, kde si říká, že jedno pane smiluj se, řečený s opravdovou pokorou v srdci, má hodnotu tisícero pane smiluj se. Narážím na to, že ty východní mniši se často modlí tisíce a tisíce těch modliteb toho slepce. Jo, to je takzvaná Ježíšova modlitba, je to ta invokace, co je z evangelií, třeba to Ježíši synu Boha živého, smiluj se nade mnou hříšným, jak volá tam ten slepec. A vlastně oni z toho udělali takovou modlitbu, kde se jim modlí mnohokrát za den. To není vůbec špatně.
můžete to někdy zkusit na zastávce tramvaje, než tam bloumat, tak prostě naplnit svoje srdce modlitbou, zjistíte, že je velice silná i jako přímluvná modlitba i pro vás samotný, ale když se z toho udělá systém, že mám pocit, že musím jich odkroutit miliony, než vůbec můžu předstoupit před Boží tvář, tak zase prohazuju, úplně prohazuju, jak bych řekla, ty hodnoty, protože já se mám opřít o Boží dobrotu, o jeho velikou touhu požehnat, o jeho velkou touhu zasáhnout a konat. Tady, jo. A s tím opřením se o Boží milosrdenství souvisí jednak ta možnost, to právo opírat se o něj, to, co nám Ježíš vydobil, to je jedna věc. Ale má to ještě druhou stránku a tu mě osvítil Jan Pavel II. Slyšeli jste to jméno někdy? To byl jeden takový. A on napsal knížku, takovou, říká se tomu encyklika v naší církvi, takový list, který putuje potom po církvi, a o Božím milosrdenství právě. Je tam nádherný výklad podobenství o marnotratném synu, který mě zaujal, ale potom v závěru tohohle dokumentu úplně netypicky celou jednu kapitolu věnuje přímluvné modlitbě. A říká tam výrok nesmírně silný pro mě, který si od té doby pamatuju. On tam říká, cokoliv jsme do téhle doby řekli v té encyklice o Božím milosrdenství, tak by nemělo vůbec žádnou váhu, vůbec žádný smysl, pokud bychom to neaplikovali v přímluvné modlitbě. A potom dodává, kdokoliv poznal Boží milosrdenství, kdo ho poznal, kdo tvrdí, že trošku aspoň poznal, co to je poznal, že jo, ale kdo ho pochopil trošičku pro sebe aspoň, pro druhý. Kdo pochopil, že ho má Bůh rád, když to řeknu takhle. Pozval ho do svého života. Tak má právo a povinnost se ho dovolávat. Říká Jan Pavel II. Kdokoliv poznal Boží lásku, Boží milosrdenství, má právo a povinnost se ho dovolávat. Pro sebe, ale i pro svý blízký, i pro ty, kdo se neodváží v něj důvěřovat, nebo kdo o něm ještě neslyšeli, vůbec ho neznají. Takhle to tam rozvádí. A to je podle mě nesmírně silný, nikdy jsem si to neuvědomila až takhle, jo? Že tam je to právo, to je nádherná věc, se ho dovolávat, ať jsem jakákoliv, ale je tam i ta povinnost. Protože to je jako kdyby prostě na poušti někdo objevil studnu, že jo, a nechal si to potichu pro sebe. I když je tam vody dost pro všechny, tak prostě a vidí, že tam pod bukem tam umírají už 3 dny žízní, nějaký to, tak prostě, no, tak co, se taky snaží, ne? Každý svého štěstí strůjcem. Chápeme, že tohle úplně jako nejde. No. Zasovaná bomba ještě nám dává šanci. Pár příkladů praktických, jak se modlit za města a za národ, za církve. Já to jenom tak úplně, jsou to ťuky. Tady byste mi dodali seznam určitě spoustu dalších. Já s tím chci jenom otevřít vaši fantazii a vaše přemýšlení, co by se dalo dělat ve vašich podmínkách. Nebo si vzpomenete, že tohle vlastně jste slyšeli a proč to třeba neskusíte i vy. Už jsem mluvila o tom, že nemusíme čekat na nějaké úplně jako projekty a uskupení, až doběhnou taky do naší dolní polní, že když nemáme zrovna kde se takhle připojit nebo koho zmobilizovat, tak prostě začněme sami nějak. Klidně prostě říkám s veršíkem nějakého žalmu, vlastní modlitbou. Samozřejmě prosme Ducha Svatého, ať nám položí na srdce, kde on chce konat, takzvané to břímně. V modlitbě, ať nám položí na srdce, co jemu leží na srdci, protože v tom je hned ta modlitba silnější, když pracujeme tam, kde otec pracuje, jak to říkal Ježíš. Takže to je jedna věc. Samozřejmě, kde třeba jde o naše blízké, o naše rodiny nebo tak, tak tam není úplně moc co řešit. To nemusíme se ptát Pána Boha, jestli to náhodou není jeho vůle, aby jsme se modlili třeba za svoje děti, jo, nebo to taky přímá modlitba a tak dále, nebo za svý partnery. Ale existuje právě, to jste tady slyšeli, tu besedu, ten modlitby nepřetržitý, který právě jsou, pozor, není to jenom tenhle projekt. Tohle existuje v mnoha verzích i v jiných církvích, ale je to Bohu díky, že se to tady šíří. Říkala, ať příště pozvou třeba představitelé domu modlitby v Augsburku, kde se dějí i velké konference právě z těch modliteb 24/7. Tam Johannes Hartl, to je. Představte si, je to katolík. Katolíci se někdy taky jsou věřící. No,
A mají tam veliký modlitby takovýhle právě o přímluvných modlitbách a pochvalách. A je to i takový prorocký přednášející, bych řekla, který tam hodně tady z nuly de facto tady to dílo nějak ho pán Bůh vedl k tomu, že to rozmíchal. Potom napadlo mě, možná nevíte, možná víte někdo, že existuje komunita Jeruzalém. To je zase úplně jiný projekt, ale vlastně v něčem trošku podobný. Komunita mnišská, kde žijí muži a ženy mniši teda dohromady v jiných komunitách a chodí normálně do práce, ale zakládají ty svoje domy modliteb vlastně uprostřed velkoměst. Už jsem viděla jejich dům v Římě, ve Florencii, ve Francii, ve Svatý zemi taky nějaký dům. Nějaký skupina lidí usiluje o to, aby přišli do naší republiky, třeba do Prahy nebo někam. A spočívá to v tom, že mají nějaký kostel v centru města, který je otevřený, vlastně něco, co se snaží tady s tou malinkotkou, vymýšlet, kde je Daniel, tak oni dělají tak, že pokud je nějaký klášter, nějaký kostel, který by normálně byl prázdný celý den, třeba jsou tam občas bohoslužby, a tam vlastně udělají takový jako modlitební zázemí s tím, že tam pořád někdo z komunity se modlí a v určitých dobách dne se můžou lidi připojit, jak jdou z práce nebo jdou do práce, tak se připojit třeba k modlitbám jejich, nebo je tam aspoň místo pro tichou modlitbu, adoraci pro přímluvnou modlitbu. Je to taky zajímavá věc, kterou, když jsem studovala v Římě, to tam ještě nebyly, ale byla třeba na náměstí Piazza Venezia taková modlitební kaple jedněch sester, které jsou speciálně mají v popisu práce takový uctívání, že tam vlastně dělají oni ty sestry sami takový řetězový modlitby a do toho tam kdokoliv mohl přijít a vlastně mít tam takovou zónu ticha. Je to právě zajímavé, že na Piazza Venezia je strašný randál, tam je úplně neuvěřitelná doprava, byste tomu řekli chaos spíš, než jako to. A vstoupíte mezi za dvoje dveře a najednou je tam tichý adorační takový prostor modlitební, kde by se dala ta boží přítomnost krájet. A vždycky jsem si říkala, to by bylo fajn něco takového mít taky v Praze, jako jo, když člověk jako víří potom. To je jenom taková inspirace, že možná dokonce nemusíme ani třeba v takovýchhle městech maringotky shánět, když tam máme tolik prostě kostelů který, a různých, já nevím, zborových místností, který by stačilo jenom, že by se vytvořilo zázemí tak, aby třeba nějaký, někdo to tam trošku hlídal, že nám to nevykradou celý, nebo odvezou mobiliář do Německa a do antikvary, jo, do... Což je proto se dneska bohužel kostely zamykají, ale aby se vytvořilo prostě modlitební prostor, protože to strašně potřebujeme, i ty lidi věřící na to, že prostě jo, takový nějaký místa ticha, kde by se dal zaslechnout boží hlas. Samozřejmě jste mnohde i zkoušeli možná modlitby Ala Jericho, kdy jste třeba chodili kolem svého městečka nebo aspoň některé stanoviště kolem toho města a dělali se modlitby za město, takový, jako když procházel Josue, vždycky, proč ne? Není to jediný způsob, někde těžko realizovatelný, třeba kolem Prahy, nevím, jak by se dalo obejít, kde vůbec je ta hranice, ale když je to nějaký kompaktnější, jako je třeba moje rodné město, kde tam je opravdu je v údolíčku a takový, jo, je kompakt, prostě se to dá, tak proč ne? Je to taky dobrý způsob. Nebo dělávali křesťani v různých místech modlitební procházky. A nemusí to být něco úplně na odiv, že někde prostě se zastavíme a hulákáme tam a chválíme, aby lidi měli nějaký divadlo zbožný. Může to být tak, že prostě jdeme v tichu a ve svých srdcích prostě svěřujeme tohle město, svěřujeme tedy obyvatele, svěřujeme jeho konkrétní problémy. Někde se sem tam zastavíme, třeba něco konkrétního předneseme. Co mě inspirovalo, když bylo naposledy takzvané Dny víry, neboli evangelizace Prahy, ale aby se neurazili ty, na který to bylo cílený, tak se tomu říkalo Dny víry. Jsme tomu říkali Dny víru. Tak tam byl takový zajímavý nápad, nevím, kdo na to přišel, ale líbilo se mi to a líbilo se to spoustě lidí, že to dřív nenapadlo. A hodně na to lidi reagovali v katolíku, že se v kostelích vyvěsily seznamy ulic, ty který čtvrtě. Takový, jako když třeba instalatér vám dá do paneláku a můžete si odtrhávat telefonní čísla, jo, tak tam byly ty ulice vypsané třeba i víckrát a lidi si mohli utrhnout tu svoji nebo si prostě vybrat a škrtnout na nějakém seznamu, za kterou se budou modlit třeba ten měsíc před tou evangelizací. Já jsem si říkal, tohle vůbec není blbý nápad. Když třeba, jo, ten většinou, i třeba na menším městě, ten počet těch ulic je docela jako nějaký takový jako spočítatelný,
nebo mohlo by se to asi aplikovat i na to, když tady v tom větším městě, že člověk si vezme na starosti svůj barák, kde bydlí. Já jsem si tenkrát uvědomila, že já jsem teďko tady na plavenina v jednom paneláku, prostě pražským, mě tam nenapadlo do té doby se modlit za to pro mě velmi anonymní obyvatelstvo. A jakože jako modlitbě strávím dost času, ale to mě fakt nenapadlo. Člověk naopak zažívá takový ty trošku trapný chvíle v tom výtahu, že počítáte ty sekundy, že tam to není ani na nějaký dialog, ani na nic, ale musíme spolu vydržet, než nás dveře vypustí. Je tam prostě, kde se lidi neznají, tak je to, jo, ta blízkost je spíš taková podpudivá pro všechny, že jich je moc na hlavách a přitom nejsou to přátelé a nevědí o sobě nic, ani jméno často. A mě to nenapadlo. Přitom vidím, že tam v neděli třeba asi málo kdo chodí někam do sboru, nebo co to vidíte, že jo, ty lidi nějak oblečený, nebo paní mámy s kabelkou, prostě tak to tam moc není vidět. Myslím, že opravdu je to tam hodně od křesťanštiny, i podle toho, jak vypadají domovní schůze, podle té agresivity, co se tam, a neochoty, na čem se podívat. Tak si říkám, kdo tady má vzývat to boží milosrdenství? Že něco na ten způsob, jo, třeba se lidi většinou nevydržejí nějakou aktivitu neomezeně dlouho, takže je dobrý jako domluvit si třeba nějaký ohraničený projekt, že třeba děláme měsíc modlitev za město. Si myslím, že by to bylo lepší, že se lidi tak jako schopí a rádi do něčeho zapojí. A pak třeba i malé někomu to uvízne na srdci a příště už jako to vezme nějak sám za svý, nebo si nechá položit od Pána Boha nějaký úkol sám a vezme ho prostě za svůj. Jsem vám dopoledne říkala, jak jsme měli tu akci Adoptuj si svého kardinála před volbou posledního papeže. Docela se to osvědčilo. Tak to samozřejmě všude nemůžete, nemáte kardinály, ale můžete si třeba rozebrat, tak jako to dělali tady hodně, jednu dobu, nevím, jestli to ještě existuje, si adoptovali lidi politiky do přímluvných modlitev, dělá se to, jo? A to je podle mě velmi, velmi důležité. Velmi důležitý projekt. A školy taky samozřejmě, jo. To, co tady zaznělo v těch svědectvích, tak znám taky v Budějovicích jednu církevní školu, kde středoškoláci vlastně se scházeli ve svých třídách a věřící teda modlit se za tu školu. Ani nešli třeba za ředitelem, samozřejmě měli tam, byla to církevní škola, takže i když tam bylo spoustu nevěřících studentů, církevní gymnázium, ale takže nebyl problém sehnat svolení vedení, ale zase jich bylo třeba menšina vlastně těch křesťanů, takže bylo velice fajn, že si tam domluvili a dělali malý modlitební setkání po těch třídách za ty spolužáky, za to dění tam, za ducha na té škole. Tak samozřejmě spoustu inspirací se dá, ale to teďko na to není často rozebírat, ale spoustu věcí by se dalo ve smyslu těch kajících iniciativ. Zase není to nutné, aby někdo měl ten dar, jako měl Pavol Strežo na Slovensku, že opravdu dá dohromady představitele všech církví a tohle. A prostě to už chce určitý povolání, určitý, taky bych řekla, boží vedení, dokonce i trochu znalost historie, protože je blbý, když někdo začne dělat pokání za něco, co bylo úplně naopak a tak dál, vyznávat hříchy, který by měla vyznávat spíš druhá strana. Jo, dělají se v tom i zmatky, když to vezmou nějaký amatéři do ruky. Na druhou stranu jsou věci, které nějak víme. Říkala mi nedávno jedna známá, že teprve právě jak jsme na konferenci otevřeli to téma, tak jí došlo, že chodí vlastně tady v Praze kolem pečkárny do práce, tak prostě když dneska prochází kolem, tak tam vzývá boží milosrdenství. Pro všechny ty, to bezpráví, co se tam dělo, za ty mučený lidi, protože to dělali zase naši otcové. Byť třeba ne ten můj konkrétní. To je právě hodně náročný, tam říká ten Jiří Padevět, že naši lidi vůči svým lidem, jako jo, to je vždycky takový hodně brutální, jako když vidíte úplně vynalejzavý způsoby mučení nebo prostě nějaký udávání jedně k druhým, jenom kvůli třeba ekonomickým výhodám a tak dále, nebo kvůli tomu, aby mohli zabavit jejich majetek. Takže naponcovali STB, aby a tak dále. A toho je u nás teda jak nase to na naší zemi. Takže třeba vás napadne, že ve vaší zóně to znamená tohle místo. A aspoň když budete kolem příště, tak budete vědět, že já nevím, jak dlouho se tam máme modlit. Já nevím, jo, jestli třeba pokročit i potom časem k nějakému dalšímu veřejnějšímu
aktu, kde svoláme dohromady lidi z různých právě, třeba denominací a tak, nevím, to už se musí ty lidi nechat vést. Ale jsem byla ráda, třeba v naší církvi, jenom jsme to téma otevřeli, tak mi začali chodit svědectví, buď dotazy, anebo i svědectví z různých částí republiky, kde je to oslovilo a něco s tím dělají. Jedno byli kamarádi na Šumavě, tam, kde jezdili pravidelně sudečtí Němci, vyhnaní, jezdili tam na takovou spíš družbu s místním obyvatelstvem. A říkali, že tenhle rok, loňský září, že už přijedou naposledy. Vždycky tam měli nějakou traktaci a možná i bohoslužbu v kostele Češi, Němci. A mě říkala, nikdy je nenapadlo do té doby, aby prosili za odpuštění, za ty bezpráví, co se udělalo při tom odsunu. A tak to teda zorganizovali. Vzali mladou ženu, která umí německy, sepsali takovou prosbu za odpuštění a v rámci té společné bohoslužby, kterou mývali vždycky, tam v jednom momentě přečetli tuhle prosbu za odpuštění za ně jako farníky, že se na to nějak tak mlčky přihlíželi, nebo se možná někteří i podíleli tady na tom, že to, byli, to nebyly žádný na cestě, že to byly rodiny, které tam žili, normálně venkovaní, který tam teda. A byla to, reakce byla výborná. Ty lidi říkali, že se slzama v očích tohle si vyslechli a říkali, že si mysleli, že se toho už nedožijou. Že by byli rádi, kdyby podobný krok zazněl třeba ze strany představitelstva toho městečka nebo tak, ale že jsou moc vděční, že někdo to udělal. Někdo vyslovil tu prosbu o odpuštění. Takže v různých dimenzích vím, že se dějou takovýhle modlitby přímluvný třeba v Jáchymově, kde byly politický vězňové, nebo seděli v tabletech u písku za ten romský koncentrační tábor. Ale říkám, kdyby někdo jste, trošku vás tam srdce tálo a chtěli jste prostudovat víc ty knížky teď toho Jiřího Badevěta nebo jiný, který dokumentují to naše bolavý 20. století, možná ještě i starší dějiny, tak najdete spoustu momentů, asi možná právě i ve vašich zónách, o kterých jste třeba ani nevěděli a netušili. Vím, že teď se chystá třeba nějaké smrčí bohoslužba v Brně, protože tam byly zase ty pochody smrti velice, velice kruté a taky se tím nikdo po téhle stránce nezabýval. Takže nesejte do Trní, zorejte úhor, na závěr, aby to nebylo v takovým, nezůstalo v takovým zmaru a v té tíze, co všechno musíme ještě vyrobit. Myšlenka, která mě pozbuzuje tady v tom tématu nesmírně, jsem ji říkala třikrát, ale radši řeknu ještě po čtvrtý, protože jste měli ty svoje mikrospánky po opědový, že náš Bůh je Bůh milosrdný, plný lásky, jak bych řekla, oplývající láskou v tom smyslu, že On touží žehnat víc, než my o to prosíme. On touží vrátit prostě chvalospěv téhle zemi víc, než kdokoliv z nás potom touží. My se vlastně potřebujeme nechat jenom nakazit tou jeho láskou, jestli rozumíte. Proto každý, kdo pouští Ducha Svatého do svého srdce, tak postupně to jeho srdce se rozšiřuje a má větší a ta láska Kristova ho budí, ho pohání, aby nějak se zajímal o lidi kolem nás, o naše církve, právě požehnání našich církví, našeho národa a tak dále, všech sousedů, své rodiny. To je prostě normální. Jo? Takže není to tak, že my musíme za sebe vyprodukovat doví co, doví jakou lásku, kterou necítíme zatím ani v patě. Ale potřebujeme se přiblížit našemu pánu a vyprosit si toho ducha proze posmilování, kterým jeho srdce oplývá tím duchem lásky, milosrdenství, tím duchem, který chce zachraňovat. A my ho potřebujeme přijmou do svých srdcí, aby jsme v tomhle s ním souzněli. Aby nás nemusel roztláčet jak zabržděný vlak, ale aby nám to začalo být přirozené tak, jak je to jemu. To, že se stoupil z té své slávy a pohody mezi nás, aby nás zase povytáhl, protože to je úloha přímluvce. Že opouští svou komfortní zónu, aby někoho bafnul za ruku a přitáhl ho k Božímu srdci. Když to řeknu takovým obrazem. Že na to se spolehněme, že on touží žehnat víc, než my o to prosíme. A proto, když my uděláme krůček k němu, tak on odplácí tisícem krůčků, který jde naproti. To je velmi dobrá matematika. Tomu se říká zákon multiplikace. Vidíme to v rozmnožení chlebu. Nebo velmi dobrá matematika, která vyplývá z Božího milosrdenství. Že na tom stavme, ne na svých silách, ne na svých duchovních svalech. A o to budeme prosit pak v té závěrečné modlitbě.
když si budeme tady žehnat navzájem. Jsme se v tom probrali. Děkuji za pozornost.